Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes Transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym linárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Ano? Připraven, pane. Ano? Povídejte. Už jdu? Ano, pane. Rozumím. Jsem na cestě. Cítím dym. To nie je dobré. Rychle!
Ano, pane. Mlyny jsou zničené. Naštěstí to vyzerá, že tu nebyl nikdo, kdo by se mohl zranit. Unáhlejte se a pozbírajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Jasná vec. Idem na pozíciu. Rozumiem. Jasná vec. Vojna sa skončila. Blíží sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Áno, pane. Vyrážam. Zaujímam pozíciu. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo nažive, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. To je lepšia možnosť, áno. Hľadám kryt. Zaujímam pozíciu. Ako rozkážete, pane? Niekto tam leží. Som na cestě. Přišli ste zabít i mne? Nie, pani. Jsme československí legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašom mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmětněte spolupracovat s Červenou armádou. Červení, kteří zapálili tuto farmu, se nesmou dozvědět, že jsme tu. Ale nesmíme riskovat vlak. Najdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Vyrážam. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Áno, pani. Idem na pozíciu. Som na cestě. Som na cestě. Idem na pozíciu. Pošlite někoho z dalekohľadu na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. Vyrážam. Rozumiem. Poslouchám, pane. Ano? Připravenější už nebudu. Hledám kryt. Hej! To červení zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť! Boho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále jsme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou najdeme ďalšie zásoby. Připad samozřejmě. Poslouchám, pane.
Už jdu. Ano, pane. Naši vojaci už dlho neviděli žiadnu akciu. Čo keby jsme si urobili strelecké cvičení so strašiakmi? Rozumím. Počúvam. Idem do útoku. Útočím. To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na Babu Jagu, matku všech čarodejnic. Menej rečí, viac strieľania. Áno, pane. Hľadám kryt. Rozumiem. Snáď to bude stáť za to. Som na ceste. Vyrážam. Áno, pane. Som na ceste. My legionári nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod. Vyrážam. Idem na pozíciu. Rozumiem. Rozumiem. Idem na pozíciu.
něco je zlé. Je tu příliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Počúvam. Idem na pozíciu. Hľadám kryt. Červení nechali pár dedinčanov nažive. Myslím, že potrebujú pomoc. To je lepšia možnosť, áno. Vaše rozkazy, pane? Samozřejmě. Rozkazy? Dobře, jdu tam. Už jdu. Budeš žít. Měním pozici. Tružus. Povídejte. Ano, zaujímám pozici.